Zdar lidi, já jsem Rosy a dnes tu je menší a kratší speciální díl mých obtržených doživotních klipů. Není jich hodně, ani nejsou nejlepší, bohužel více jak polovinu jsem ztratil a ještě více jsem jich nezaznamenal. Klipy pochází z mého Twitche rosy44.cz, který budete mít v popisku videa. Určitě se tam běžte mrknout. Nezbývá mi nic jiného, než vám popřát 5minutový, ničím nerušený pohodlí a zábavu. Enjoy. Jo, jsou ty velký, slyšíme tam. Ty jsou hodní. Dali mi sem žebříky. Ty, já někoho hitl, lol. Ty jsi viděl, jak jsem tam mezi nima chodil a zavíral dveře. Úplně načil. Oni to už raz takový, že... What? What? No, dobrý flashe, vole. Je to A? Jsem. To je debil! No to mě poser, ty vole. Jeden náboj. No. Myslím, že jsi takový za tou bednou. Ježiši Maria, ne. To si děláš prdel. Já vás popnu, počkej. Jo. Do piči, to nejde! Já nevím, co vám na to jako mám říct, jako. Jo, to si děláš srandu, ne? Mám ani ten, vole, hůkne. Tuši... Tak to se mi ještě nestalo, teda. Omlouvám se, ale... Nemám co s tím dělat. Wow, hi! Že se zješ? Prej. Bro, hi, up, mrdo, si kýšný. Já to jsem... Oh shit. Naked. Ty mě přejedem. Ty se přejedem. Jedna je škrtně, no. Počkej, hoď mi to, dáme si ruletu. Počkej, tak já první. Pojď. Právě ty dobrý play, ty v Apexu jsou třeba nejlepší. Máme taky nějaký dobrý play? Ah, yes! Breaking. Zmrte. Došli jim vlevo? Co vlevo? Slyšel jsem nějaký to? Jo, vlevo tady je. Ty pičo. Nebo co se děje? Dnes s tím škodí se. Než se tady štít. To je další důz, ale to... Ale to je další důz, ale to... Nož. Oh můj bože, on je další. Ale další. 10. boxu si pojem promluvit o mém nezdravém životě a utrácení do her. To je tak nepopsatelná bolest. Bolest mých žeber. Bolest mého srdce, ty vole. Já bych rád řval, ale já nemůžu. Já nemůžu řvát. Vogers!
Já to seru. Dobře, a do píčný. Ne. Jo. Já jsem omylem na mezerníku hodil sluchátka. Do prdele. Mimochodem, na tom videu jsem byl fakt šťastný, ale bohužel hnedka za měsíc nehekli účet, ukradli ho a znovu prodali. Z toho pené ponaučení, dějte si silné hesla, protože o dalších 10 000 byste fakt přijít nechtěli. Ani ne, ale jo. Zvládneš. Zabil! No to mě poser, já ho zabiju rukou. Vyskočíš se. Hop. Dobrý lak. What? Co je? Mě někdo zajebal. Prosím. Jakže tě někdo zajebal? No, jsem noklej. A jde ke mně. No, protože jsem se bugl, vole, ve vzduchu. O můj bože. Tak jo, jsme na konci a já vám jenom musím poděkovat za zhlédnutí tohoto videa. Určitě přijďte na můj stream, třeba spolu uděláme nějaké ty nové klipy. Zatím čus.